hodně energetické stravy, málo pohybu, no tak to je jasné, že výsledkem bude nadváha nebo obezita. Ovšem příjem stravy, která je z rostlinných sacharidů, z rostlinných potravin, k tomu nějaká procházka, pohyb, tak nemusíme mít strach, že bychom měli nadváhu anebo obezitu. Tak je to hodně jednoduché, ale víte, ono to funguje, takže nezapomeňte, když je příjem, musí být i výdej, protože jinak s přibývajícími kilogramy přichází samozřejmě celá řada rizik, od infarktu přes rakoviny, přes kloubní problémy, problémy s neplodností, osteoporóza a jiné. Ale obezita je léčitelná, to je dobrá zpráva a možná jste už slyšeli příběh jedné ženy, která nad tím zvítězila, jmenovala se Rosalie a vždycky měla strašně ráda jídlo, už od malička, prostě bylo to na ní vidět. Už když se vdávala, tak jí bylo teda pořádně. A když se jí narodilo první miminko, tak to bylo náročné. A samozřejmě její denní porce jídla, ta by vám asi vystačila na týden, s tím, že to bylo spousta másla, spousta kuřat, brambor, pizza, celá spousta sendvičů, maso, několik pytlíků brambůrek smažených. Takže tohle to je celý její denní repertoár. Nevím, jestli byste to snědli. 4 plátky slaniny, 4 smažené vejce, 4 porce smaženého kuřata, no prostě. Rosalie se dostala do vážných zdravotních problémů a dostala se do nemocnice. A samozřejmě, že její život byl na blásku. Přišel za ní ovšem úžasný člověk, který byl trenérem a zároveň dietoterapeutem a řekl: Rosalie, já vás z toho dostanu, ale potřebuji vaši plnou spolupráci. Jdete do toho? A Rosalie řekla: jo. No, netušila asi, co jí čeká. Její talíře s kuřetama a s smaženýma brambulkama se proměnily na talíře plné zeleniny, kterých si mohla teda dovolit spoustu a k tomu měla ještě pohybový program, takže Rosalie musela cvičit a tak, jak cvičila, tak šli doby domů, ale samozřejmě, že potom kůže zůstala na hřiště, takže ta se musela různě říznout, tak když se to seřízlo, tak se odebralo ještě navíc nějaký ty kilogramy toho tuku, že toho nebylo málo, vidíte, a potom se to podařilo všechno zašít, no a z Rosalie je zase hezká paní a teď už se drží svého zdravého životního stylu. Není to jednoduché, protože zmrzlina stále láká, televize také láká, ale Rosalie má svůj režim. A ten režim říká pohyb, říká rostlinná strava a nepřejde se. Takže už víte, jak na to, aby jsme přežili ty Vánoce.